Zdravíčko lidi, vítejte u dalšího let's play keře WWE 2K16. Po včerejšku si dneska dáme Universe mod, protože nějak mě přestává to bavit My Career mod, takže dáme takovou malinkou změnu v podobě Universe modu. Já se jenom tady podívám, jak jsme na tom s feudama. Takže Ryback number one contender, pravděpodobně na US title, možná, uvidíme. Pak Dolph Ziggler, jo, Ziggler a Taker, Goldust, Christian, škat, jo, Championship Finn Balor versus Kevin Owens, jasně, ale mě by zajímalo, kde se ty feudy odehrajou, jakoby v NXT, když NXT není na placených akcí, ne? Že bych se podíval jenom. Ne, tak takhle ne. Customize, jo, customize. Kalendář. Aha, jo. Žádná placená akce, že jo? Žádná. Je to tady někde vidět? Nebo škat. Jako tam můžu mít jenom dvě show. Really? Proč tam nemohli dát i NXT? Proč? Nechápu. Nechápu. Fakt nechápu. Hold si dáme... Hold, až se dostaneme do toho posledního týdne, tak tam uspořádám championship matche. To se nedá nic dělat. Ale pustíme se do My Career modu. Já bych asi udělal... 1, 2, 3, 4... Že bych vynechal tyhle dva zápasy a udělal bych ten první a ten zbytek. Jo, já to asi takhle udělám. Entrance nechci, protože by nám to žralo moc času. A hned tu máme zápas Dean Ambrose versus Big Show, jo, to je taky dobrý. Tady asi víte, takovou půjdu hrát, že jo? No, spíš budu hrát. Jo. Tady na Ambrose. Aspoň, že tady můžu hrát za koho chci a ne jako v My Career modu, že furt musím hrát za sebe dokola, že jo. Jsem zvědav, jak dlouho dáme ro. To je otázka. Tak. Jdeme na to, jdeme na to! Lunatic Fringe versus Big Show. Jako My Career modu, tak i tady musí prostě jako odstrkovat, že jo? A házet se mnou. Protavačka, hlavičky, jasně. Jo, pěkně, pěkně, dobře, dobře. O, pěkný bulldog, to se ho musí nechat. Takže bonusá ještě i kopačka takhle do hlavy. Tak on prostě nedá pokoj a nedá pokoj. Koho odstrkuješ? Koho? Tak fajn. Cože? On mě furt bude odstrkovat. OK. Lezu nahoru a něco mu předvedu. Tak, doufám, že ho to naučí. Že mě nemá furt odstrkovat. Tak. To je všechno? To? Já myslím, že tam bude mít i tu kopačku do hlavy, ale jak ji vidět, tak asi nemá. Škoda. Really. Tady bude asi účinnější, když mu udělám OMG Moment, co? Vypadá to tak. When Ambrose nails an opponent with that, you can hear everyone in the arena gasp at the same time. That move's annihilating. Hlavu má žlutou. To je dobrý. reversal from Ambrose. Oh, that was slick. If he keeps up this pace, this could turn real ugly real fast. Tak schválně. Submission. This could be it. The arm trap crossleg STF. That'll do it. That's the longest name in the history. Arm trap crossleg STF. Já si to nikdy nepodaří, prostě nikdy. Úplně naprosto. Já si jenom takhle kouknu special moves, ne? Ability list, ne. Skills. Ano, ano, ano. Ta pro... se. To má, jasně, v pohodě. Throw table, fire up. Jo, jo, jasně, jasně. Skip artist. Aha. Že... v ringu, jasně. Ze strany v ringu, jo, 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 jasně, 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 jasně. Už to chápu, v pohodě. Tak správně. No proto, už jsem si myslel, že mi zase odstrčí. To už bych jako nerozdechal. Tak. Doufám, že mu... že díky tomu aspoň se trošku posune nahoru Dean Ambrose v tom žebříčku. Já ho zmydlím teď. No počkej, no počkej. Já mu normálně zpříjemním den teď. Fakt, že jo. Vykryje mi OMG moment a ještě na mě dělá tohle, jo. Tak jo, dobře, dobře, dobře. Ah. And you want a strategy? For anyone going up against Dean Ambrose, you have to be ready for anything. Because anything is what Dean Ambrose can do to him during a match. Big shit and a kick out. Kick out's all that's saving this match goes on. I'm telling you, this guy's powerful. Look at that kick out. Shockwave sent down the spine. He is just getting busted up. Jeden. Ej, ještě jsem to ani neudělal a už jako, no, i když belly to belly na Big Showa od Deana Ambrose, to jako v pohodě, jo, v klidu. A zase prostě to musí furt vykrývat, že jo? Furt do kolečka rokovat. To mi hlava prostě nebere už. Tak, tady to máš. Jsem ti to spočítal. Jaký má ten druhý signature? Technical submission. Arm power. Aha, už vím. Tak to pak jo. Tak, jdeme na to. Jo, jo, toto, jo, jo. Bombic. A jestli to vykryješ, tak... Myslím ten pinfall. Jestli to dá na 2,5... No proto, už jsem si myslel. Výborně, pane Ambrosey. Výborně. Aha. Co to bude? Tak to bude. To bude. I'm not sure, but I'm going to go out on a limb and assume it means trouble for somebody. Really? Jakože really? Ne. Ne. Jasně, že jo? Tak. Tak a teď přeskočíme ty dva zápasy. Protože ty jsou úplně zbytečný, ještě plus za divas jsem hrál naposledy asi ve 14, takže zbytečný. Aha. Tak, simulace, simulace. Tohle jako ani nedává smysl, jako proč by šli proti sobě. Tak. Tak. Teď to máme tech team. OK. Takže... Jo. Jdeme na to. Je to hustý. Že bych šel za Cesara? Asi jo. Bude to zajímavý. Koukám, že to nabíhá pomalu. Ani se nedivím, když je to tag team match. Dobrý. Jo, to není tag team match. A já jsem to trošku asi přepískl, že jo, s tím přeskakováním, takže tam to od znova. Jo. Neříkejte mi, že jsem dal quit. Já jsem blbec. To se může stát jenom mně. Ne, dobrý, dobrý. Já jsem si myslel, že když jsem dal ten quit, tak jako, že... Už tam nebudu moc do toho zápasu jít. Tak jo. Pohodě. Už, aby byl pátek. No jo, vlastně. Pátek je zítra. A štěstí, že jdu na směny až v sobotu a v neděli. Děkuji. Tak, šup, šup, šup. Ej, klidu jo. Teď já, jo. Ještě bych si měl upravit i ty tag týmy. Abych to měl tak trošku podle aktuálního rosteru v Raw. Someone's known as the Swiss Superman like Cesaro, that gives you an idea of the range of superior abilities he possesses. Cesaro's immeasurable power. Tady mám takový štěstí, že ty u těch provazů tak ty jdou v pohodě. Zatímco v My Career modu, tak tam jako se musím vždycky modlit. To byl uppercut, tak to bylo pěkně na pána. To vidíte, Cesaro král uppercutů, no. Doufám, že na paybacku vyhraje ten interkontinentální titul. Tak si protáhnem krček, no. Jo, to máš tomu one drop, jo, pěkně. Tak to jsem ani nevěděl, že to na arzenálu. No, tím líp. Taková malinká změna. Pěkně šlapáka na ksicht. Ti šlápl doslova do úsměvu. A šup. Really? Nemá sekce, takže proto lezu nahoru. Tak, pokračujem. Oh. No to nechceš. To ale opravdu nechceš. Dobrý, nevykyl to. A... Ne? On to nemá? Standing front. Ground side. Aha. Jo. Jo, on nemá ten uppercut tam ten, jak vyskočí na ty provazy a protočí se. Sakra. To je taková škoda. Oh, ale aspoň že má tohle. To aspoň stačí. Když už. Jo. Určitě dělej, pojď! Cože? Hej, tak jako dobrý rebel. Sakra fix. A je to. Boom, prásk. Jenom mě blbí, že za jednu část toho let's play jsme dali jenom jeden zápas. To bylo trošku blbé. Protože já mám rád, když aspoň za jeden let's play stihneme tak 5-6 zápasů, ne? Jo, pán, víte co, jo. Jdu v klidu, Pohodě. Next match. Tak ano, jejich rivalita se pěkně buduje, že jo. Se pěkně našláplí, výborně. Takže můžeme jít dál. Jop. Schválně koho si vyberu. Za oba se hraje moc dobře, takže to bude zajímavé. Ano, za Daniela Bryana. Bryan to má pěkně i vychytaný, ale. Oh. Takže on to nemá tady, aha, ok. Já jsem myslel, že když se rozběhne proti provazům, takže vyskočí a udělá nějaké kombo, ale jak je vidět, tak to tady nefunguje. Ej, jasně, když jsem na zemi, tak to si větší frajer, že jo? Hlavně, že já furt vás vemu, postavím vás a pak vás tam jakoby. Biju. Wow, co to bude? Počka, teď kolínko a... Jasně. Dobrý. Výborně, Bryane, výborně. Ty jsi byl vždycky talent. A vždycky budeš. Tak, teď si karta obrací. Nečekaně. No tady si sakra někdo věří. Bacha na něj. Ten se nezdá. Počkej, až se dostanu do ráže. To bude rodeo. Jako na Bakeovi. Prostě. No, ten si lehl, ten si hezky lehl. Tak za tohle mi kámo zaplatíš, jo? Prérez, jo. Já se tady snažím o tohle a on to ještě vykrývá, dobře. Aspoň jednou si skočit, když on stojí, ale on to kryje prostě. Funguje aspoň tohle. Ne, nefunguje. Tak tohle má u mě další mínus. Jakmile jsem někoho vyrazil z ringu ven, tak jsem se rozeběhl a skočil. Tady to ani nejde. Takže další mínus pro tuhletu hru. Ty krásko. Takových nedostatků to není možný. Zlatá 14, tyjo. Oni si jako myslí, že když tam dají novou grafiku, tak jako, že to bude v pohodě. Ne, nebude. Hlavně je ta hratelnost, hergo. Ale je tam chybí i ty zápasy, což už radši nebudu zmiňovat prostě, protože to je děs a hrůza a děs. Ukáž, já ti pomůžu, no. Abys neřekl. Tak pojď mi. A bum! Dobrou noc, šípková růženko. Manu všichni, yes! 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 Ej! Ej! Teď jsi podepsal Orton jako prase. DDT? Výborně. Skvělé. Tak to má být. Ty to mi robíš. Já se to prostě nikdy nenaučím. Ten submission nový. Prostě ne. Tak, repete. Nic mu to neubralo. To tomu taky nic neubralo. Ubralo mu to jenom málo. Tak jo. Cool. Se jenom podívám. Kitchen finisher, OMG moment. A počkat. Outside, fire up, come back, fall. Jo, už vím. Kdyby náhodou po mě skočil, tak já ho můžu jakoby nad tím finishem, co mám. Pěkně, dobře. Byl úplně šéf, ne? Tak repete. No hurá. Že mu to taky trvalo. Ježiši, dej mu ten pinfall! On normálně čekal, až bude mít comeback, ne? Děkuji. Díky převelice, Brian. Děkuji. Zase? Zase ta samá scénka. S kým má feud? Jo, za Raincem, no jo. Tak určitě. Next match. Aspoň kdybychom dneska udělali i NXT. Protože před NXT je ještě i main event. Takže doufám, že to stihneme. O mama! Tak tohle bude hustý. Teď nevím, za koho mám sakra hrát. Jestli za Lesnera nebo za Rovince. Já mám normálně chuť zahrát za Lesnera, protože chci drtit. sorry Sete, kdyby to byl někdo jiný, tak klidně si zahraju za tebe, ale když je to Lesnar, tak sorry. Hohohoho, ještě jak se ji protočil. Sakra, to jsou efekty, to. Dobře, dobře. Sakra, už aby se vrátil se. Už aby se vrátil. Bez něj je to tam fakt nudný. Zabíjí se mu to rychle. To je super. One of the most memorable periods of Brock Lesnar's career for me was the incredible battle with Triple H at WrestleMania 29. The Beast Incarnate versus the Game. Suplex, prosím. Ne, ono tam prostě hodí. Ach jo. Ani ten pitomej suplex. Cože? No to nechceš. Ono by to chtělo pár suplexů, že jo? Suplex, repeat. Suplex, repeat. No jo. Oh. Je hezký. A půl belly to belly German suplex, ne? In the game, Triple H. That was one of the most physically damaging matches I've ever witnessed in all my years in this business. What a battle. Oh, Cole. The match that was fought between Brock Lesnar and Triple H was so brutal. It was so brutal. It could have only taken place at WrestleMania. The fact that it was at WrestleMania means it will be in the WWE suplex forever. Hezky napad, no? A ještě jeden German suplex, no to máme 3 foty, to jsme akrát stihli, v pohodě. Ještě bych mu chtěl udělat kombo a skočit na něj. Dělej, než se pamatuje. Pěkně, dobře. Lesnar má ještě modrou. To jsou mi věci. A pojď mi. 1. OK, to mělo být jako co? Já jsem myslel, že bude dělat signature. Až teď? 1. A 2. A 3. Nechtěl bych být v kůži, to opravdu ale ne. Tak pojď. No pojď. Ještě i s otočkou. Tak na to bacha. Nemilá to věc. Nechceš dostat od Lesnara, nechceš prostě, nechceš. To bylo asi normální single match, co? Jako bez rivality. Jo. Tak to je v pohodě. 3 weeks. To je Extreme Rules. Děkuji, že aspoň v Universe modu budou zápasy, které budou mít speciální pravidla. Ne jako My Career modu. Za to děkuji. Převelce. Kouknu. Na chlupu to bude končit, ježiši Kriste, tedy vás. Já vám nevím. Tyhle ty 2 zápasy jako... Ne. Ale ten si klidně dám. Ten je v pohodě, se mi zdá. Stardust. Tady to vidím na Neville. To je můj favorit. Je vlastně hodně zraněný. Proto jsem si teď říkal, kde vlastně je. On je vlastně zraněný. A jo. Sakra. Že bych počkal? Jdeme na to. Jdeme na to. Takoši, hrajte si. Oni. To je taky dobrý útok. Hoď to do ringu, ne, ty. Tak, tak. Tak. Takhle se na to musí. Tady nic, tady je to prázdný, nebo co? Ale musím uznat, že to udělali dobře, tady tu 3D grafiku tady u toho ringu, jak to pěkně pohybuje. Kdyby baseballka? No, hra, aspoň něco. Ne, tyba. Hergot, chlape. No tak. No. Aspoň jedinou rozumnou věc si udělal, že si trefil zebru. Aspoň, že tak. Takže kladívko. Zase. Hele, no tak. No proto. Je mu všechno vysvětlovat, to je tak jako. Sorry, vidí, že tam založí židle, ale poslouší svému účelu. Kdo se na mě špatně podívá, ten dostane hezky. Baseballkou pěkně po palici. OK. Už jsem si myslel. What the? Aha, jo. Už si hrajou, v pohodě. S tím ven nikam nepůjdeš, to ti říkám jasně. Ten to dělej! To je debil! To je debil! Jestli ti budeš ven, tak tě normálně zmaluju. Ty krásko, no ty dostaneš. A jasně, a ty to hodí zpátky do ringu, no jo. Neville seems helpless. Dobre, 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 dobre. Já myslel, že už je to signature. Tak fajn. He's focusing on the face now. Well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival. The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects. Ow. Well, we're on the move here. Tak to asi bude bolet ještě zítra. Oh. Nechceš. Nechceš dostat přes ten. Já už i zapomínám mluvit normálně. To je taky dobrý. Bom, no jo. Jdi, pojďte zpátky do ringu. Bude tam větší sranda. Štěstí, že to není pinfall, že jo. Podíval ses na mě? Dostaneš. Tak tohle nechceš, to ale opravdu nechceš. Ty jsi nabíjel život? Tak na to rovnou zapomeň. Ale pěkně dostal. moonsault to potential injury there. Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage. One offense both Dallas is showing at this point. Whoa, when you get nailed with something like that, you know your opponent smells blood. You either defend yourself or be beaten alive. Man, he's still down after that move. I almost wonder if his bell got seriously wrong there. When this guy's on, look out. What a counter that was. Not today, too fast. Inside the ring again. Yeah, and they should be. This is where the action needs to be. Look at this. This could do it. Maybe Kurnik. The pace of a match quite like this guy. Okay. Complete domination here. When you're beat up, the last thing you want to have to deal with is the shoulders are down. Wow, there's the save. The match continues. Blbý je, že má ten finish na těch provazech. Kurňa. By Stardust. Whoa, a direct hit. Talk about getting tagged and knocked in the middle of next week. Stardust looking to go skyborne. Neville is looking to fly. Incoming! Oh, they're taking a risk here. That's how you win matches. Hey, this may very well be it. Dobr, sakra. Takhle kousek, ale. Takhle kousek. The body's taking some abuse. Oh. Nothing that can't be shaken off. Neville is looking to fly. He takes to the air. Incredible move by Neville. Jo? No. No. Jo, jo. How much damage did that do? Ty jsi debil, že jo? Ty jsi debil prostě. No jo, jsi debil. Je to vidět. It's been another edition of Main Event. Thank you for joining. The shoulders are down. And the referee's count is broken. Talk about just in the nick of time. Oh, man. I'll tell you, I really thought that was going to be all she wrote. The other Schmader. Hey. Wow, that's hey. And he breaks the cover, forcing the referee to stop the count. Well, that's just not enough to get the job done. Stardust is making his presence known. You gotta be kidding me. What a slam. What a slam. He's setting it up. Talk about momentum. What a move. What a smart move. Tvůj problém. Ne můj. Sending a message. What power, what a slam, what damage. Yeah, that sent a message, all right. Message of pain. No počítáš? Ty vole, to je idiot. No, ty krásko. Jako, normálně jsem se i divil, že tam jenom stojí a nic nedělá. Tapit to má zebra. Bylo taky jako těžce na pána, jako těžké nezájem, jako budu stát a dívat se jenom, jo, klidu, nic se neděje, stejně o nic nejde, že jo, a jo. Extreme Rules, jo, jak už jsem psal na své facebookové stránce FloTin94, tak vypadá to, že to budu střídat, hold. Jeden den, totiž My Career mod, druhý den Universe mod a furt. My Career mod, Universe mod, My Career mod, Universe mod. Tak, ty... No, to bychom si mohli dát... v klidu. Jo. Dáme si to celý. Kdo vlastně minule vyhrál? Minule jsem šel za Samiho Zayna, že jo? A tady se mi za toho Tylera ani moc nechce. Tady půjdu za Enza, aby to byla větší sranda. Tady budu normálně za Finna Balora. Off, výborně. NXT, takže jsme dneska chtěli 3 show, i když jsem dával simulace, no. Ale tak jako, když se vám nějaký zápasy nelíbí, tak buď si je změníte, nebo je prostě přeskočíte. A tak dále, a tak dále. Jo, seš týpek. Jo, ono totiž napadlo, že jo. Are we really going to have this match? Hello, everybody, and thank you for being part of what promises to be an amazing night. I'm Michael Cole, joined as always by the king himself. He's Well, enough about me, Michael. Let's talk about you. What do you think of me? Oh, yeah. This one should be... Jak teda mě, tak já na tebe. Dobrý je, že je to ještě furt na tý stage. Aspoň mu můžu udělat větší poškození, ne? A ušetřit si tak práci v ringu. A tak to jsem asi neměl. Yep. Cože? Ej. Já durači, poslech. Something that Tyler Breeze has established in addition to his achievements at Fashion Week is that he punishes opponents with high flying and high speed offense and then abuses them with extreme precision. Getting back into the ring now. King, you can take a breath. Máš teď začal zápas, to jo, pohodě. Klidu. Hej, dejdu si, na čas. Hodě. Tak trošku ty akrobacie, když už jsme u toho. A povedlo se. To je bomba. No, zvednilo tak, výborně. Jak které mě, tak já na tebe ochu. Sakra. Zrovna když nemám sekce, tomu se říká ironie. No, to prčic. Ej, co? Jako, v klidu, jo, v klidu. Co ještě? Když si to podívám, protože si ty jo... speciálky nepamatuju. Front... Jo. Bom. A ještě jednou. Dej mu. Sundej ho. Vypni ho. Tak ještě. Co to bylo? Standing front Irish Show. Tyler Breeze, he's not above using his cell phone as a weapon. You can see him struggling GDS. Go to sleep. Oh no, here we go. Hideo Itami sees it. Chlapec se jen tak nedá, jo? Dobře. He's still not through. Oh, out of nowhere. Hideo Itami reversing it. Incredible. He'll be feeling the effects of that for a while. When Tyler Breeze isn't looking to gain the advantage by illegally using his cell phone, he does have an impressive repertoire of shoulders down. Ale stejně. Dobrý. Já už jsem myslel, že tam prostě bude rob break. Byla pěkná vypínačka. His strikes have a little extra on them tonight. No, to vykryl, aha. To prčic, já jsem tam mohl dát comeback. Really? OK. Jo, jasně, ty vole. Dobrý, comeback je v pohodě, jo. Super. Tak jo. Už jdi spát. Ještě jednou. Tak, nemáme čas jako. Tady si dělat své věci. Prostě zdržování a čas je málo. Bla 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 bla. Čus. Yep. Ale on bude v pohodě, prosím vás. Tak, co teď? Sorry se mi, ale dneska se hraju za barona. Bude to zajímavý. Oba. And we're underway. Looking at these two men, I don't think there's going to be anything traditional about this one-on-one matchup. To je zvíře. To je prostě hovado. Doslova hovado. Ten Baron Corbin. Turning it around, it's Sami Zayn with the reversal. Line rolls. Let's get your thoughts here on Sami Zayn. Definitely looking confident in this one-on-one environment. That's a good sign. To by šlo. To by šlo. Tak, co teď? Kurima? Oh. What a match this is going to be. Aha, prej tu fast, jo. Dobrý konek. Pěkný DDT. Smekám. One of these guys is going to walk away with the win here tonight. That's gonna imagine one of them also accepting defeat. That's the close line. Yep. On the offensive here. We're in the Steel City tonight. You can bet this crowd is fired up for this match. Oh, what an offensive move. Nemá to věc dostat takhle backbreaker, no, na koleni. So great to be back in the hometown of WWE Hall of Famer Bruno Sammartino. What? He's still not through? I don't think so. The quick reversal there by Baron Corbin. Not today, too fast. The quick reversal there by Baron Corbin. Ak. Emu. Once again, we see a return to this specific maneuver. Hey, whatever works. Yeah, if it keeps working, keep working. Look what's happening in there. So on, že to má za speciálky Falcon Arrow Standing. Wow. I don't know if we've ever seen someone as large as Baron Corbin move like this. The guy's picking up steam. To bude. Looks like another check in the wind column. To už to bylo zajímavé. Ale teď jsem zvědav. Jo. Tohle je ale dobrý. Tohle je ale fakt dobrý. Já jsem nechtěl dát pinfall, že jo? Nevadí. Stejně by to vykryl, že jo? Hey. And he fails to connect with anything that time. Man, that was some miss, all right. I could feel the breeze all the way over here. Já s ním hádám přes celý ring, to je taky dobrý, ale... These are great competitors, great, tremendous gladiators here in WWE. Some of the best superstars of the WWE. He's simply reminding him that he's here. And the offensive display by Sami Zayn. There's going to be a lot of offense in this match. Wouldn't have it any other way. That's what I love to see. Ah, sakra. Já jsem to nestihl. Do prčic. Může stát i do mě. My God, his body's been through hell and his ribs have bore the brunt of the attack. And I hope we can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like that can make it hard to breathe. Oh, wait. Nice reversal. Well, man, he's going off here. I don't know if this is by design or if he just lost his mind. Yeah, I think he's stuck on the repeat button. Boy, he is really tired now. That tank of his has to be reading empty. It has to be, Kane. But I still don't see him giving up. He's bringing it back inside the ring now. I can't blame him. Keep it in the ring. Look out. Here's the belly-to-belly. Jo, já jsem týpek, jsem borec. Prostě. Velký cápek. Look how slow he is to recover here. That was some serious punishment. Few superstars are as dominant as this guy. Tak ale bylo zajímavé. We know what this is. Baron Corbin, what a maneuver. Wait, is he still conscious? There's the pan. Ten is a point. Ty vole, tak tohle si neměl kámo dělat, to jsi neměl dělat, to jsi, ale opravdu jsi neměl dělat. No stávej ne. Když už si měl sílu na tohle, že jo? Ale měl sílu se natáhnout. Druhý sína. Ty vole, druhý sína. Je mi to jasný. A jo. Sami Zayn learning quickly that the WWE isn't for the weak. This could be big. This guy can go toe-to-toe with anybody. It is so hard to stop that kind of strength. And this has got to be it. Yeah, maybe. Ej. Na tohle já opravdu nemám čas a ani náladu. Když už dám dva signatury a dva finishy, tak se prostě hol vzá už, ne, ty vole. Že jo. A nebo jestli hrát tady na sínu, ne? Když už. Wow. Jak nám to rychle uteklo. Vypadá to na poslední zápas. Jo, jo. Enzo Amore. Padabum. How are you doing? To je dobrá hláška. To je fakt dobrá hláška. Hey, wait a minute. Is that? Haha, Finn Balor, no. There's no other way to put it. This one-on-one match is going to be a struggle in every sense of the word. Neither man looks like they are remotely entertaining the idea of backing down. This is gonna be good. Jsem zvědav, jestli se mi za ní bude hrát dobře. Za Amora. It won't take long for the aggression to escalate quickly in this one. You're right, Cole. These two don't like each other, and we're going to find out how much they really do dislike each other in this match. When you're in the ring with Enzo Amore, you have to look out for one of those lightning fast feet, including when you're on the offensive. I mean, he's incredibly tough to catch. Kevin Owens, let's get your take on him. You're talking about someone who has all the talent necessary to become one of the all-time greats. Prostě on nám slušně, ale jak vidět, tak mu to ubírá strašně málo. Jo, než tam má furt zeleno, že se mu to i nabíjí. To je taky dobrý. Zdá se mi to, nebo Finn Balor sedí na vzduchu? Asi ne, že jo? Ty krásko, tak jako tohle je fakt zabitý slušně. Wow. Tak, teď se karta obrací. Ale ne, ne na dlouho. I'd say Enzo Amore really had a breakout year in 2014 in NXT, wouldn't you, John? Without a doubt, Michael, the highlight for me was his victory over Sylvester Leforte and the hair. Ty vole. Oni jsou tak vtipný normálně, až to není hezký. Se musím podívat rychle, protože já fakt nevím. Running, really, sakra. Jo. Under DT, corner. Aha, v rohu, jo. Tak jo. Jo, povedlo se mi to, bomba. Super. Incredible. This has to be it. And of course, as mentioned earlier, Enzo Amore looking to catch him off guard. Quick ref count. And it's up. Nečekaně. Na 2,5 nebo na kolik. Bulldog. Tak. great to be back in town at WWE Hall of Famer Bruno Sammartino. Now this is punishment. I've never heard of victory by using the same move, but we could see it here tonight. Well, it seems to be working fine so far. On to je kružel, jo? Aha. I'm sorry. I can't get my mind off of what Enzo Amore would have looked like if he lost that hair versus hair match to Sylvester Leforte. Part of me thinks it might have been an improvement. To víš. Look out what's going on here. God damn it. Looks like he's pinpointing the back. Even if you can get back to your feet after a move like that, at this stage of the match, you're still struggling to find your balance. Nezdržuj furt ounci, sakra chlape. Neštvi mě. Čumíš co? Hehehehehe. Kevin Owens made an impact on day one after beating CJ Parker in his debut match in NXT TakeOver Rival. He brutally attacked unsuspecting former friends. Aha, jo, jo. Hard Irish whip into the corner. Vypadá to, no, na scénku. Our guest is getting a little restless here. There's a confrontation at our table right in front of us between these two superstars over some unresolved issues. And there's a match going on. Now's not the time, guys. Uh-oh. See, Michael, I told you. A ještě mu i zatleskal, to je taky dobrý. Enzo Amore finds a way out. Oh! Look how slow he is to recover here. That was some serious punishment. Watch it. Tak, kurva. Konečně. Konečně, no tak. Nepotřebuji vidět replay, sakra. No, šup. Druhý sína? Ne, třetí sína. To je taky dobrý to. Prostě ho zvedně bude to. Tak, když to nejde normálně, tak to půjde takhle. Oh, to byl poslední zápas dnešního let's playe. Jo, byla to sranda. Byla to dobrá sranda. Větší sranda než My Career mod, že ano. Vy mi dáte určitě za pravdu. My Career mod je už takový nudnej. Tak jo. Příště, což bude pravděpodobně, no, spíš zřejmě v pondělí, tak si dáme My Career mod a pak jako dál si dáme zase Universe mod. A bude nás čekat zápas Finn Balor vs. Dean Ambrose, pak nás bude čekat Smackdown a pondělní Raw. Tak jo lidi, tohle bude z mojí strany asi tak všechno, doufám, že jste se dobře bavili a že budete stále sledovat tuto herní sérii. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte mi dát taky odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Jo, ještě připomínal jsem si další challenge do placené akce Payback, se pokusím překonat hranici 900 odběratelů, tak vás prosím, pomožte mi překonat tuto hranici. A předem děkuji za vaši pomoc a za vaši podporu, protože nebývá, abychom dneska nebyli tam, kde zrovna jsme. Tak vám všem moc děkuji za všem moc za vaši přízeň. Tak to už bude z mojí strany úplně všechno, dalších videí. Čau.